Snili jste o malém rodinném domě se zahradou na vesnici? Tak se pojďte podívat. Dům leží v novější lokalitě v obci Sutkov, nedaleko města Šumperka a Zábřeha. Dispozice domu je 3+KK a nabídne vám veškerý komfort. O teplo domova se vám postará podlahové topení, no a tyhle skvělý krbový kamna. No a nechybí ani zastřešená pergola a také prostorná zahrada. Tímto vás srdečně zvu na prohlídku sem do Sutkova. Mějte se krásně, pište a volejte. Ahoj!